Já bych vlastně v rámci takového obecnějšího příspěvku ráda nejprve trochu rozebrala vlastně ten tak běžný pojem, jakým je starý strom. A potom bych se ráda právě podívala na staré stromy, nebo připomněla vlastně tu podstatu starých stromů v kontextu ekosystémových služeb. No a nakonec bych ráda jenom stručně teda poukázala na ty možnosti, které vlastně realizace těchto projektů přináší vlastně studentům vysokých škol. Takže asi tím nejběžnějším pojmem, který se zřejmě každému vybaví, když se bavíme o starých stromech, tak by byl strom památný, což je teda vlastně pojem zakotvený nějak v legislativě, a to nejenom v České republice. A nejčastěji vlastně do téhle kategorie řadíme stromy, které jednak teda vynikají vlastně s tím věkem a vzrůstem, ale zároveň se vlastně pojí s nimi nějaké třeba pověsti, poukazují na nějaké historické události, tvoří dominantu v krajině často, ale je u nich jako nějakým způsobem akcentovaná vlastně hlavně ta kulturní hodnota. Vedle toho můžeme postavit pojem biotopový strom, který vlastně spíše akcentuje tu hodnotu z hlediska biologického. A kolem těch biotopových stromů se potom začínají v poslední době objevovat vlastně pojmy, jako je strom veterán nebo senescentní strom, s tím, že u toho veterána vlastně jde o to, že je to strom, který nemusí být až tak starý jako ten senescentní, nebo jinak řečeno přestárlý. A přesto se u něho vlastně vyskytují ty znaky typické pro ty senescentní stromy, kterými jsou teda nějaké dutiny, praskliny, vyhnívání vlastně kmene, vyhnívání větví, kořenů, staré suché větve a podobně. A tím pádem se vlastně ten strom stává biotopem řady jako volně žijících živočichů. A tady ty znaky u těch veteránů nejsou vlastně spojené s tím věkem, ale s vlivem prostředí, například jako, že do nich udeří blesk nebo silný poryv větru nebo něco podobného, anebo právě s nějakým typickým managementem, jaký může být třeba to hlavacení. Potom teda, jak už začíná být zřejmé, tak u těch senescentních stromů jsou vlastně ty stejné znaky vyvinuty právě vlivem času. Když se teda bavíme o těch starých stromech z hlediska těch ekosystémových služeb, tak jak už jsem v podstatě nastínila, tak jako dominují vlastně služby regulační, podpůrné, kulturní. Ty ekosystémové služby teda chápeme jako výhody, které poskytuje příroda lidem, a dělíme je teda do těchto čtyř kategorií. A u těch starých stromů teda nejčastěji bývají vlastně zmiňovány tyhle ty služby jako například pozitivní vliv vlastně na dostupnost živin, což je způsobeno tím, že ty stromy mají výrazně hlubší kořeny a jsou schopny tím pádem vlastně dostávat například uhlík k povrchu do půdy. Zároveň je tam vlastně vyšší nějaká mikrobiologická aktivita kolem těch kořenů. A zároveň jsou schopny hostit třeba nějaké epifyty, co jsou teda rostliny, které rostou vlastně na povrchu těch stromů, ale nejsou parazitující. A jak ty mikroorganismy kolem těch kořenů, tak stejně tak ty epifytické rostliny hrajou vlastně výraznou úlohu ve fixaci dusíku z atmosféry. A potom samozřejmě ty staré stromy jsou zdrojem nějakého trochnivějícího dřeva, a tímhle s tím teda vlastně ten strom přispívá k nějaké uživnosti té lokality. Další službou akcentovanou těch starých stromů je teda vlastně podpora stanovišť, kdy co je vlastně způsobeno tou složitou strukturou toho stromu, kdy se tam právě vyvíjí ty různé dutiny, nory například. Je to taky vlastně prvek v krajině, který je vhodný pro hřadování pro ptáky. Jednoduše prostě stanovištní diverzita. Stejně tak ty stromy vlastně díky tady tomu působí jako nějaká potravinová základna v té lokalitě.
A to je ještě umocněno tím, že právě, jak už vlastně bylo zmíněno, tak drží se na nich ten hmyz a je to vlastně jakýsi hotspot opylovačů v okolí. Staré stromy jednoznačně jsou obrovským úložištěm uhlíku. S těmi hlubokými kořeny se taky pojí to, že vlastně jsou schopny ty stromy, ty staré, ještě bych možná zmínila, že tohle jsou vlastně služby, které teda jsou akcentovány u těch starých stromů a ne tak dobře je jsou schopny plnit nějaké mladší, i dospělé třeba. Takže vlivem těch hlubokých kořenů je ten strom vlastně schopný čerpat podzemní zdroje podzemní vody a zároveň díky vlastně často mohutné koruně a taky té složité struktuře je schopen ten strom zadržet velké množství srážek a tímhle s tím teda vlastně ovlivňuje hydrologický režim v té lokalitě. S tím se samozřejmě pojí vliv na vlastně nějaké mikro- a mezoklimatické podmínky s tím, že ten strom vlastně díky tomu, že je schopen díky těm hlubokým kořenům a díky té mohutné koruně je vlastně schopen fotosyntetizovat i v období nějakém sušším, kdy mladší stromy třeba nejsou schopné toho růstu a tím pádem mají vlastně, mohou mít klíčovou úlohu v těch suších obdobích na tvorbu oblačnosti lokální. Potom teda vedle toho se akcentují ty kulturní ekosystémové služby, že teda odkazují na nějaké třeba historické hospodaření v krajině, že se k ním pojí nějaké historické události, jsou zdrojem inspirace, jednoznačně objevují se v obrazech, v knihách, v různých jako verbálně vyprávěných vyprávěních. Ve filmech se s něma potkáme, když si vzpomeneme třeba na Avatar, v knihách jsem říkala. Taky to bývají často vlastně se starými stromy bývají spojena různá jako poutní místa nebo nějaké rituály vlastně v náboženstvích a různých jako komunit a mají právě i jako významnou socioekonomickou roli, že lákají vlastně jako spoustu turistů. Ty produkční služby se v podstatě v kontextu těch starých stromů vůbec neobjevují. A když uvažujeme o těch stromech veteránech, tak to je vlastně takový jako specifický druh starého stromu, který je schopen řadu těchhle z těch vlastně ekosystémových služeb plnit. A zároveň je tam ta možnost, že by vlastně poskytoval i nějaké to dříví, jak bylo řečeno. No a já jsem se teda jako studentka vlastně měla tu možnost, studentka tady Ostravské univerzity měla tu možnost zapojit do vlastně mediální analýzy a toho dotazníkového šetření, kdy ta mediální analýza teda zohledňovala období od roku 2015 do roku 2021 a to dotazníkové šetření, kterého jsem se účastnila, tak bylo vlastně v tom letě 2021. Z té mediální analýzy vyplynulo, že teda jakoby těmi hlavními tématy, které se v těch článcích objevují, tak to bylo jednoznačně životní prostředí a kultura. S tím, že teda v kontextu s tím životním prostředím se často jako s naprostou pravidelností se objevovaly vlastně nějaké lákání turistů na ten jarní aspekt lesa, který v těch lužních lesích je, teda že tam jsou vlastně koberce sněženek a že raší obrovské množství medvědího česneku. Taky se zmiňovala vlastně nějaká malebnost té krajiny. Hodně se poukazovalo vlastně na ty rybniční soustavy, na přirozené meandrující toky a na Odru. A v létě se taky poměrně pravidelně vyskytovaly informace o přemnožení komáru a jak s tím vlastně ty obce nakladají. Pokud se tam řešily vlastně aleje nebo nějaké staré stromy, tak to se většinou objevilo právě až v tom roce 2019, kdy se nějak začalo odkazovat nebo kdy se začaly objevovat zprávy vlastně spojené s tím, že tady probíhá teda jako realizace toho projektu Life Osmoderma. A tím pádem to jako nebylo vlastně nějaké klíčové téma samo o sobě. No a potom tím druhým hlavním tématem, které se vyskytovala, tak byla ta kultura, kdy zase se tam hodně mluvilo o rybnících, o tom, že probíhají výlovy, to byla taky vyloženě pravidelnost každý podzim. Obecní kulturní akce, otevírání po Odří a podobně.
A vůbec jako rybníkaření, jako regionální tradice se hodně v těch článcích taky řešila. A potom třeba tam byly samozřejmě o kulturních památkách, jaké se mohou navštívit. Byla tam taky často zmiňováno, že se rekonstruuje právě tady zámek v Nové Horce. Ale ty staré stromy teda vlastně nebyly nijak zvlášť zmiňovány. No potom v těch dotaznících, tak jak už právě říkal pan doktor Macha, tak lidé si velmi vlastně v Poodří cení, nebo chodí pozorovat tu přírodu, cení si toho klidu, vnímají Poodří jako prostor pro nějaké aktivity, venčení psa, procházky s rodinou a s přáteli, projížďka na kole. Pokud jde o tu prioritu ochrany, co vnímají jako prioritu ochrany, tak to byly zejména ty přirozené vodní toky, potom s nějakým odstupem lužní lesy, rybníky. A zase, ačkoliv vlastně tady je vidět, že nevnímají ty staré stromy nějak jako prioritu právě, která by se měla chránit, nebo něco, na co by primárně poukazovali, tak ale zároveň si vlastně všímají, pokud chybí nějaká údržba těch starých stromů, tak jak je vidět právě i, nebo jak měl vlastně kolega Libosvar, ty fotky těch vrb, tak oni vlastně, tam bylo hrozně hezky vidět, jak ta vrba vypadá v podstatě až strašidelně, jak je přerostla a když se ořeže, tak vlastně je to něco malebného a moc pěkného v tom prostoru. A pokud se teda, pokud byla kladena otázka, co by je vlastně zajímalo, o co by měli zájem, co by se mělo jako organizovat pro ně, pro ty respondenty, tak jednoznačně byl velký zájem o procházky s nějakým výkladem do toho Poodří, že by se rádi třeba zúčastnili nějaké uklidové brigády, nebo že by se rádi zúčastnili třeba nějakých výsadeb. A byla tam nabídka i vlastně, že mohli zakroužkovat, jestli by si přáli nějaký kurz ořezu stromů nebo pletení košíku a podobně, tak o to vlastně nijak velký zájem nebyl. No a mě teďka vlastně, když jsem se rozhodovala, čím se budu zabývat v rámci vlastně svojí diplomové práce teďka v navazujícím studiu, tak mě vlastně v kontextu tady toho všeho vyvstala nějaká otázka, jestli náhodou teďka, když se potýkáme s nějakou krizí v současné době, jestli to tradiční hospodaření nemá nějaký větší vlastně potenciál, aby bylo obnoveno, aby vlastně docházelo k té veteranizaci těch stromů a jestli by teda vlastně podpora těch biotopů nemohla částečně být zachována jako v podstatě vedlejší efekt toho, že ti lidé najdou v tom hospodaření znova nějaký užitek. No a abych se na to podívala, tak bych ráda vlastně provedla nějaké navazující dotazníkové šetření v Poodří a velice ráda bych vlastně se pobavila s nějakými zemědělci místními o tom, jestli to má pro ně teda nějaký smysl a jak to vidí oni. Tak tolik za mě, děkuju za pozornost.